No. Paráda. Takže já si jedu domů. Klasicky jsem pověřil cigány Štěpána a Milana, aby zažili makat, než přijedu. A asi si to jako budu vysílat jenom kvůli tomu, abych to měl pak tady v archivu někde na Facebooku. A kde je problém teda? No, Milan šteloval ventile na Felicii a skurvil svíčku, nebo závit na svíčce na hlavě. Takže je potřeba vyměnit hlavu. Máme tady dohromady 4 Felicie. Jedna nepojízdná, Milanova, na který se bude měnit palice. Druhá Felicie nepřipadá v úvahu, protože to je 1.6. Třetí Felicie, to je vlastně favorit, ale ten má hlavu pěknou, takže tomu nedám. A čtvrtá Felicie je bouraná. A z toho čorneme hlavu, vyměníme ji, starou se buď to zrepásnu a dá se do té bouraný Felicie, protože ta půjde spravit potom někdy možná. A nebo se koupí nová hlava do tamté Felicie. Takže doufám, že až přijedu, jak budu makat do bytci. A tak. Zazub mě měl být ve 4 nebo o půl 4 a je po 6 a teprve přijel. Voleje, filtry máme, všechno. Volej se mění vždycky, protože se dostane voda z hlavy do voleje. Takže těsnění a voleje měníme vždy. A budeme vidět, no, jestli to odjede dneska nebo ne. Klasicky zase nemáme co dělat, tak se na to vrháme večer, no. Přes den nemá nikdo čas. Složení automechaniků, no, bude na tom makat, já budu dozorovat hlavně, jo. Bude na tom makat Štěpán, vyučený automechanik se zaměřením na motorky, který skurví na co sáhne. Nazdar. No. Milan, automechanik, který nedělá v autech, a dozorovat tomu budu ajťák já, který v autech dělá teda, no. Tak uvidíme, jak to dopadne. Já už jsem doma. Už mi tady čohodou dílnu. Odem na to. Tyjo, tady se maká, hoši, ty píčo. Si jsme vzít prodlužku, je budem zakopávat akorát, tyhle. Tyjo, kde jste vzali nářadí tohle, tyjo? Tam si svíčák na to. Svíčák, ten je tady visí na tom, ve skříni. Natáčíš to? Vysílám si to, abych to měl do archivu, abych měl pak no, co tam nechat. Tak už teď tam můžeš zmiňovat, vole, jak strašně se mi do toho nechce. No mě taky ne, ale já budu jenom koukat. Co jsi vzal za svíčák, to je dobrý. No. Já taky. A proč tu dáváš svíčku teďka? Proč? Ale byly sundané. Ty tam budeš dávat do té druhé zpátky? Asi jo, ne? Tak ty jsi říkal, že jsi vyměňoval svíčky, takže tady to jsou nové. No, jsou tam svíčky NGK, 4000 korun sada, 1000 korun za svíčku, tyhle. Co debilu, já to do Felicie. Pokud se nepletu, tak je to tady.
Nebo ne? Ne, tak to nejsou oni, no tak to zahoď. No, tak bylo ani nedal. Tohle nepotřebuješ vůbec s tímhle nic dělat. Tohle si dej sem tady zvlášť někam. No a teďka můžeš začít termostat dolů. Hadice rozpojit. Ty vole, tuhle hadici. No tak vychče. Píči, vole, nemám nový ten. Polídek. Redax, vole. To se rozpojí hadicem tady nahoře, ne? No jenom ty vrchní hadice. Potřebuješ sem dát termostat. Ucpám to něčím. Jo, tak to Chceš dát svou hadici, celý termostat? Já vím, ale hadici něčím ucpám. Ať to nevyteče tolik, vole. To nemusí ani ucpávat, jenom povolíš. Achá, stojíš na prodlužce. No, to ti nevydrží dlouho zalomený. Mám nějakou plechovku tady nebo něco takového. Nějaký kus železa, tyhle. Tady kus zasílám. Tohle se tam vejde, nebo to je málo? Tohle počkej. Dostáneš pásku teflonem. Narveš to tam? Počkej. Počkej, dej to nahoru, ať to nevychčí hnedka. To je jasný. Ty to pouštíš jen tak. A tu stahovačku máš tady někde? Tak my si dáme někam dolů, jo. Ty odborná montáž. To se tam narve. Ty vole, no to si děláš prdel. Už já to zkusím. A už to tam skoro je. Tady ti to přestane. No tak to zkus. No, tak. Proč mi prostě ten červoláček? Jo, máš. Gola. Tady. Kolik se staví, neříkal? Nevím, ještě tam dělá něco. Předtím, když volá, tak říká, se staví. Čtyřkolku od Melichara. Cože udělali? Cože dělají? Čtyřkolku od Melichara. To není dělají. Nic koupilí, ne? Tak to tam dali dokupy. Za kolik neříkal? Za 20. A Milan největší cigán teďka tady maká. Zadarmo. Na jeho autě klasicky. No jasně, vole, tak... Když ho Máro nezaplatíš, to má dělat, kurva. Co mu bude platit mě spíš? Budeš platit mě, používám se nářadí. No, co když se ho skurvíš, tak to je tvůj boj, ne? Aspoň mě nekurvíš moje. No, tak no, je s vody dolů. Těsnění nemáme. Nevadí. Protože nemám. Ty vole, nějaký hadr jsem dal. Za soustruhem. A mě volej, bo se vypustit. Až potom nakonec. Až nakonec volej. Co to je? Super těl kotový sestry, nebo? To je tvoje, to jsi nechal minule. Jo, jasně, no. Doufám, že si kouká na ten stream. Tak je to zábavnější. No, já mám volno dneska, budu jenom koukat, jak to tady děláte. Máš nějakou krabičku nebo něco, abys to do toho dal? Tady jsem byl vzal brno. Od pomerančů. No tak, Jo? to bylo první, co jsem našel. Nic jiného jsem zatím nehledal. Podejte se ještě po dosací od toho piču se. A takhle, no. Jsem zvědavý, jak dlouho to bude hotový, ještě musíme z té druhé strany ty hlavu. Ty jsi včera machroval, že bude na půl hodiny výměna. Jo, a když to budu dělat, tak jo, no. Tak to je za hodinu hotový. Ty, tak pojď, já ti dám. Na jedné Felici, jo, a musíš to dát ještě tu druhou. No. No čekám. Ty říkáš včera dohromady, že za No to jo. hodinu přeboukaný. No, tak to jo, no. To bude tak. Tam to sundáme, no, jenom tam to nebudeme dávat zpátky. No, tam položíme hlavu. Já bych to měl, no tak já makat nebudu, tak to je na vás, jak rychle to bude hotový. Co, ale do chvíli trápa. No to jo.
Ale Milan už to z těch skurvic tady. Už pro tebe mám první práci, vole, sbírej. Na práce. To se opravdu nedovolilo. Už A teď už je to hodně pravda. to abych to objasnil teda ještě jednou jako složení. Tady Štěpán, to je vyučený automechanik se zaměřený na motocykly, který dělá cokoliv jiného, ale ne auta ani motorky. Pak tady Milan, který je vyučený automechanik, který nedělá ani auta a mechanika nikdy nedělá. A pak tady jsem já, ajťák, který je dozoruje a automechanika dělá pro změnu teda. Nepotřebujeme být dozorovaný. To skurvíte ještě. Já ne. Měníme hlavy z jedné Felicie do druhé. Ten Milan Kam to strhal. streamuješ? Co? Kam to Na streamuješ? Facebooku. A kde se ptá? Tady soused tady ze zvrchu, z baráku. Milan zatrhal svíčku totiž. A je Ale potřeba píči mít to hlavu. už je po Markovi, ty vole, já jsem to někdy takhle šíjácky skurveně koupil, vole. Takže řešíme tohle no. Výměnu hlavy. Musím Marka pochválit z jedné věci. Jaký? Konečně kurva v takový zimě děláme v garáži a ne venku, vole. Co, já budu stát venku někde? A na Hever je favorit stejně. No, jasně. Takže tak. Koupil jsem si favorita teda ještě no. 40 nalítáno. Co s tím máš, ukaž to. Nic, vole, na piču přístup tam je, vole. Vlastně je to povolený. Už to je povolený, ale... No. Tohle. To mě bude dneska bavit, ty. Mě taky, až mi budeš jezdit pro Tigry a pro Redka. Tam jsme už jenom půl hodiny, hoší, tak si pospěšte. To by se já, ty vole. Co? Dneska Štěpána? jsi tady jak dozor, takže dneska rozvážím věci. Já mám důležitou věc, já tady točím video. Takže Já do ti to sedmi, tady jo? hodně obkecám a natočím. no pět tam co možná tak. No. Jako pojedeš, no. Hodně jsi to ztratil pod autem? A teď počítaj tu běhu za chvíli. Protože jeden máš vole naráčně. Ale vole to jako ty. Byty, že jo? Musel jsem tady vystěhovat svůj největší klenot Audi TT, aby tady Milan mohl dělat v garáži. To je jasný, co tady největší klenot. Jeden mužek. Jako musím se pochválit, tady jsem udělal tuning takovej teda, jako speciální startovací. Odešla spínačka. A krásně T6kovej spínač. To bylo před prodejem, tak co? Jako, ať si to vyřeší Milan. Sedačky z misterky tady po mně zůstaly krásný. A Milan to tady potunil kobercema z Mercedesu AMG, který nový určitě stojí tak 4000. Nový tak 4000 si myslím. Jsou, no, drahý. Už to s cikánskýma tuningama tady potunit. Ne, já si jezdil, mě měl zadarmo. Vole. No, ještě se znárodnil, vole. Propadli státu. Komu udělal, vole, kdy. No já myslím, že asi se nemusíme bavit na takovýhle věcech. Co komu udělal? Ty vole, jdu domů a budu se koukat na ten Markův stream. To jo, ty běž k Větnamcům. Chvíli. Pro Tigry. Budeme jich hodně potřebovat. Tigry, Milan ti- kafe, Milan ti no pos- konvici. Milan ti poskytne peněženku. To je na jeho náklady všechno dneska. Ne, dneska to všechno celé Štěpán. Já už jsem se dneska do píče. Ještě mi dlužíš Tigra ze včerejška. Jo, Je to, někdo od streamu Větnamky. Jo, No Milan mě dluží takových věcí, už to za to, co jsem udělal na těch autech všechno tady. já mám Tigra v tom zadarmo. To tělo nezlom, protože to nemám, ten vnitřek. Počkej, to nemusíš odpojovat. já Tohle. si všecko vole a tvrdé, vole, co to můžu kurva normálně. A k čemu to potřebuješ? To nepotřebuješ rozdělávat, už to zlomilo. To píči, vole. Tak. Už to zlomil.
že asi odešla Parkside ta. Co tam je 12, ne? By tam měla být. 13. No. A neprohoď to, tam jsou měděný matky totiž. Jedna už není. Jedna už se válí, řekl bych pod autem. No, to je pohoda. Snad pod autem teda. Píčeš, která do práce. Co ještě, že já to mám do práce 5 schodů. Ještě že píču, já do práce nejdu zítra. Jak to? Kde jsou vůbec ty nový věci? Dovolání, nevím, prosím. Já jsem je možná hodil do krabice tady. Tady vedle. Tady jsou. Ty fucking. Petízko pod hlavou krásně. Není teda oboustranný. Patří, jak patří? Takhle. Pokud se nepletu. Tady musel upnout cedulku. Že to není potřeba. A tak. Z toho notebooku se ti to moc teda nenabije, Milane, ty vole. Z toho notebooku se ti to moc nenabije. Co se mi nenabije? Ten telefon nebude ho tam zapíchnutý. Šroub jsi si vzal? Nebo šroub jsem ti dal? Matku? Teda matku, jo. Jo. Ta druhá teda kurva nevím, kde skončila. Ty vole, ještě tamhle kurva, jo. Píču, jak jsem mu dostat. A to ne, že musím, ale jsem dal ten krejta. Který? 7 let. Napsáním. Teda nad svorama. To máš. Počkej, cože to na to ukazuješ? Tohle píču zbyla. No musíš dát ty sací parohy, no. Ty píču. Já jsem ten kryt ani nevracel nikdy pořádně tam. Řekl. To mi na praxích někde snad, ty vole. Nějakou čtvrtku, aby jsme věděli šrouby do hlavy, jak byly. Tak jo. Počkej, jak jsi říkal. Nějakou čtvrtku nebo papír, aby jsme věděli, jak byly šrouby do palice. Jako který kde? No hlavový šrouby. Máš čtvrtkové, co? Nevím, někdo tady bude asi to ještě čas. Možná tě obdaruju novýma svíčkama. Nebo teda obdaruju, prodám ti nový svíčky možná. To bylo málo. No. Ty nevíš, že když mi hrají zadarmo, že z toho nic nemáš. No vím, právě proto ti je prodávám, že jo. Tak mi je prodej zadarmo. Já ti je prodám za hromadu peněz. Za nákupku ti je prodám, jestli chceš. Za kolik jsi kupoval, vole? Za 200 asi. No a na co musel, když má? A tam ta je dobrá, ta čtvrtá? To je ona? U Karla určitě. Ale vole, Karlo je ta krásný. první, vole. To je ta skurvená? Ne, ta skurvená je... Ty vole v autě asi, tu jsme včera ani nedávali sem. Nevím, někde tady je. Asi. Počkej, Milane, počkej, zastav se prosím tě, než jim dáme tu hlavu. Není problém ve svíčce jenom. To byste se docela to... To byla to mi dávno vyzkoušený, ty vole. To byste docela posrali, hoši, teda jako. Tak. Počkej, já se na to podívám odborným okem. Podívej, ty vole, protože to... Posvít mi tam někdo, ty vole. Nebo já si posvítím mobilem, jak se tady dělá. Takhle. Tady ta? Jo. To je načatej, no. Ale jenom tyhle... Kurva. Na vrchu tadyhle. No.
On má moc to neskoušel, protože když tam dostaneš, tak mám dvakrát na straně, že dneska utratil 15 let. No ne, asi volání, už to už prostě je komplet tady tohle. Stejně bys měnil svíčky na jaře. Tak já ti ani nebudu říkat, co jsem teďka udělal, tak já ji zase vyndám ven teda. Tak. Počkej, pak si tam opral. Tak. Ty taky mi vylíplo, a včera já jsem ji dal taky nějakým způsobem narval, vole. Pak jsem ji, vole, vyrval znova. Tady kokot, vole, tohle, vole, ti robil to auto. Někdo už věděl, že tě nebude mít rád. Mám ještě nějaký benzínový auto, co si můžu půjčit. Já mám naftový samý. Akorát, Ty máš zahřátý Golfa, ne? Nevím, jestli ještě to řád. Ale je to zahřátý. Kam jedeš? Větnam, co je? Teď nezarovnaný tady. Teďka. No to je jedno, já můžeš Golfem, když nemáš benzínový auto. A proč chceš benzínový auto, že to benzínový auto si nevytopí na tomhle kousíčku. Vytopí. Co, ono bude o turbo, který už stejně má jako hodně za sebou. Cože? To jde o to turbo, který už má hodně za sebou, nebo co? No. To u toho starého auta už je dvakrát jedno asi. Myslím taky jezdil krátký cesty. Spíš se mi nechce vidět to pamětu, kterou jsem zadal. No. Jo, Kuba Mikulka se právě dívá. Pak bude mít ještě možná jeden křest, který se mi do toho bude chtít. Jako dneska? Jo. Jaký? Urval jsem podpěch. Nebo urval jsem ji sám víceméně. Sám, aha. A teď mi škrtá, když zatáčím doprava. Jo, No. Takže tak. Milan tady za půl hodiny očrouboval svody už konečně. Ještě ne, no, ještě ne. Půl hodiny, No, za chvíli, já ti to řeknu úplně přesně. 22 minut. A to nevadí. A zloději přijeli. No, takže tak. Tohle konečně přijel ten, co si jde rozebírat svoje auto. Čau. Tohle už je povolený, Milane, ten termostat ze spoda? Aha. Já jsem říkal, že buď to zrepásnu. Tu starou hlavu, nebo to. Kámo, on má ten týpek takový dědula. Máme kamenný obchod a tam má originál uloženkový díl. Jako Honza Sládku? Jo. No. Já nebudu čákat, dneska jsem tam koupil zástěrky. A to nemá drahý. Když už tam je, tak má všechno, A no. ještě ti dá, vole, cenu, vole, on tam má reálně cenu, vole, 3 kg za jednu zástěrku a Štěpánu ji dal za 2 kg obě. Jo, že už se to moc neprodává, mi řekl, tak mě dal za 2 kg obě dvě. Ale já jsem tam, Originál zabalený. však já jsem tam byl pro uložení na tuhle Felici a komplet mě ho dal za 50 korun. Uložení, silem blok i misku vrchní. Tak to je dobrý. Čidílko, uloženkový, úplně nový. Víš, kdo se díval? Karel Novotný se díval na stream. To bylo trošku dražší. To Lukášův tata, ne? 250 no co? No a vanu, typní kolik vanu? Na Felici? 7 kg. A tak to je jako docela levný, to i v autokšetě seš než za 4 kg třeba, že jo, vanu. No nevím, ale za 7 kg mám. Jsi si koupil? Na 1.6. No. Jo, na 1.6, aha. Já myslel na 1.3, že se bavíme. Jako mám ji objednal, mám si ji zhodnout zítra. Jo. 10 klíč. A Karel má Tigera, pro ten Štěpán hnedka jede tady. Měl bych je zase. Kolik je hodin? Nevím. A nechce se. 32. Za půl hodiny zavírá Větnamec. Tady bych si dal, nechce se. Ano, tady. Milan skurvil hodiny. No jasně. No jaký tady, když pracuješ a třeba to vykouká. Já bych ti pomohl, ale vám se dva nevejdem. Já to musím točit, jo, na streamec. Abych měl co v archivu. Dalších 10 lidí čumí, vole, na ten skurvený stream. Kolika lidí? 4. Kdo tam je? Nevím, já s tomu nerozumím, jak se to dělá.
Já jsem majťák vyučený. Já jsem vyučený majťák, já tomu nerozumím těm telefonům. Ještě ty. Hele, v druhém světle je taky žárovka, nebo nevíme? Jestli funguje to druhé světlo oranžový? To jsem naskoušel. Já jsem vzal první, co jsem viděl. Důležitý je, že funguje. Že jsme tady ještě z druhé strany jako. Trošičku, když jsem měl v Bernarticích, ale to mi nepřišlo. Karel mě posílal výtaru dneska, že stojí u nějakého baráku, kde montovali. Ale nebyl kabriolet. Ještě jsem viděl jednu pod mostem, pod Novou. Fakt? Kabriolet? Nevím, to jsem... To poznáš, že má plátěnou střechu. Já vím, no, ale já jsem na ní zase tak moc nekoukal. Aha. Ale stále tam pod Karel mostem. koukal na tu kundu, co si přijela. Počkej, jak mi včera s tím Mini Cooperem, a kvůli tomu Mini Cooperu vlastně teďka ta Felicia nejede. Ta Felice je rozjebaná kvůli té A kdo za to může? Ta Štěpán? slovenská píča. Ale Štěpán jí chtěl mávat. No, Štěpán chtěl víc než jenom málo, podle mě. To chtěl, no, ty vole. Slovenka, ty vole, takhle skurví auto. Mít ty ženský teďka. Já bych ty ženský zavolal nepouštěl. No. Vidíš, co se pak děje, ty vole. No, by se to možná stalo, kdyby šla pěšky. Ne, to bychom ji nemuseli předjíždět. To je pravda. Má na píču kvalitu, kurva. A už dobrý, už to zaostřilo. Co hledáš, na čem drží? Počkej, tady je druhé ještě. No jasně, no. No. A spíš si prvně sundej ten termostat, ať tam líp dostaneš. To víc nežral. Jestli tam už... Jináče. Ten tady drží ještě jedna matka. Už to vidím 8. Dole. Krásně. Já musel tady ve spod, víš? Nebo to už rozdělal? Ne, ještě tam je matka. Jako tady takhle zezadu. No, tady je ještě jedna. Jo. Nerozdělal. Co Tam jsou dvě, že jo? 8. Ta samá, co tady, takže 13 klíč to je asi. Máme plochý šroubovák tady. Ještě jednou? Plochý šroubovák tady máme. Ano, má celou bednu. Já tam to nevidím, tyhle, tady to je. Takže to není práce pro dva, Štěpáne, tady ty vole. Tak ty tady máš šaškovat se sekem aspoň. Už je škoda, když jsi měl kaputě. Já už nějak se urve ten termostat skurvený. Budu mít nové ještě dneska. No, ne ten plast, vole. No to ráno. Já nevím, jestli čert si prodat, já bych má svůj. Tak. Ale no budeš. Počtu. Už ne, už nepotřebuješ. Ty vole, to si jáš prd. Víte, jak já mám vyřešený to, aby se mi na Feldě ten termostat nezasek? Jak? Nebo tam radši nemám. Ty tam máš radši vůbec, no? Já tam mám vydanej. A krásně to drží teplotu. Ještě tady konektor. Tak. To celý můžeš vyklonit takhle krásně dopryč. Tak co, já jsem se dával do 13 do píči. Tady je lepší, vole. Už je tady píčo přístupek k legálním penězům, vole. No to ani neříkej tohle slovo legální tady v tomhle místě. To je ty vole. Víš, a zrovna, vole, dojď pro ty tigry. Já ti pak dám, vole. Ups. A to budou ruce. To nebyl dobrý zvuk. Ne, to je dobrý, se povolila matka jenom. Ty vole, ten káblíček mě tady trošku vedl, ty mám do sondy. Ty, jako tady tenhle. Do toho čidla, teda od toho čidla, tady od tohle, dobrý. Tak. Tak co, Karle, dneska dělal? Byl jsem v práci. Šukat Jo. kurvy.
Můžeš prostě mluvit tady na tomhle tom To je tomu. jiný velký brat. Ještě nás zablokujou, Milane, tady nemůžeš mluvit prostě, tyhle. Ne, hovno. Kurva píča, děvka mrtka. Že si to urveš, vole. Tak to vypoj, ne? Počkej. Tak mě ukradnete ještě termostat. Tak ti Milan koupí novej. Nedá se nic jako dělat. Ale počkej, já si to chci, když už, tak skurvit sám. To jo, to si skurví sám, no. To fakt jo. Já taky radši, když si lidi kurvě věci. Toto je Milanova odborná elektroinstalace, koukám tady. Co to kecáš, vole? Ve dne svítí, v noci bliká, Milanova elektrika. Co, vole, to svítí furt. Hele, co ti vybíjí tu baterku? Nevím. Asi ty světla. Nevím, ale nic napřímo na baterku není, takže by nemělo asi. Ale mě to nedělalo. Nevím, ty vole, jediný co je vlastně napřímo, tak subák. No tak, co dej na přepínač, ne? Nebo od spínačky, že aby ti to fungovalo s klíčkem. Asi jo, no někdy. Protože já jsem startoval i po 2 týdnech úplně v klidu docela. No. Spíš se jak to, že nejde sundat tato posraná, vole. Na naši povolení. Jo, je povolená. Ale uděláme to jinak, vole. Tady to za to. Za lígru. Tady to za lígru. Vidíš, vole. No tak to serem, tak to rozděláme prostě tady. No, musíš si pamatovat, vole, že to je rozdělaný. To už nějak mě bouchne do... Člověk, že tady Marek lehne, nebo? Dobrý, já to rozdělám tady, to je jedno, to. Jsem skurvený na hubek někde. Přesně. Milan taky, když používá náhubky, tak mu to není dolů. Ne, používám. V hostinským bytě, nebo... Počkej, já si šel zkusit. Tak. Tohle možná bude líp, nebo taky ne. Tak, už to jde. Paráda. No, tohle byl to Fridex. Doufám, že víš, voda do těch konektorů tadyhle. Jo, to by bylo super. No, taky to byla nová auto, že jo. To je jenom na přiválce. To jelo už teď. Co Štěpán jel k těm Vietnamcům už? Hlavně tady moc nekape jako na zem, ty vole. Co to teče? Voda? Ty jsi mi to protečil. To by musel dotýct k topení do zádu. No, a tak no. Ještě není venku šmatice. Není? Ne. Já to udělám ruku, tak neudělám, no. Neuděláš, no. Ježišmarja. Nějaký lavor by to chtělo na odchytávání vody. Přinesu. Nebo jestli to, hele, tak to, za favoritem, jak mám sud, tak tam je, víš, který lavor. Tak ale honem, protože budu si dávat celý ten už. No tak počkej, já to držím. Já to přidržím. Asi mi nevezme toho tak, jak mu vyradím rodinu. On dneska volal mámě, vole, to se sále pochcel. A on na mámu, prej. Mládí, zdravý důchod, pičo. Učení schody, vole. No, a hodíme to nějak pod to. Nebo hodíme, já budu koukat, že jo. No, takhle nějak, pod převodovku. No, Můžeš. Doufám, že... Já bych, že to teče na zem spíš, ty vole. Mně se teče do toho něco na zem, vole. Ono ti to teče do toho stran, že jo. No, to teče víc do toho lavoru, jo. No, paráda. Jiný to je rozpad, on se rozpad termostat, tak proto ti to netopí pořádně. A druhý zůstal, vole, to. No, on tam jakoby už není ten termostat. Tak nějak. No nevadí, takže termostat. Dobrý, Štěpán má, takže... Takzvaný termostat otevřený. Štěpán má termostat? Jo, Doma? jo. Někam ho koupím v týdnu. Nevadí. Paráda, vole. O čo to je? Od vody. No jasně, ale o čo to je čidlo? Na čidlo otáček. Bez toho to nestartuje.
Cože? Bez toho to nestartuje. No fakt? Paráda. Tak 10 klíč, ventil dekl dolů. To čekej, vole, to vyslyšíme. To vyschne. Je to? No, pojď nahoru. No, tak. Tady někde zapříčím, ať tam to nevypadne z klapky. Milan, největší poctivec tady. No, tady možná. 10. Aha, to tady nemohlo být přázený. Uloží se mě to samo na zeď, nebo ne? Co já vím, já jsem to o těch nevysílal nikde. Na Instagramu jo? Na Facebooku nevím. No, vím. Ale asi jo, protože to je od stejný vole píčoviny. Taky Meta, ne? Facebook. No, nevím, Facebook je Facebook, ne? Ale jako výrok se Meta, nebo vole majitel, vole, nebo kdo to vlastně To je furt všechno Mark Zuckerberg, vole. No, 10 imbus a můžeme rozdělávat. Tak to už nemám, ale... No, v šuplíku tam mám, jak jsou imbusy. Nebo na plonku budou imbusy. Na plonku jsou možná imbusy. A trubičku ještě, tady jsou, počkej. Tady, ještě trubičku vezmu. Nějakou tady. Milko, počkej, pojď sem s tou 10 ještě. Vleze se to do toho? Jo. Bunda o soustruh. No, co chceš? Čtvrtku? Ale tak, nebo ty šroubinek v hlavě prostě zatím a pak si je to zpřází. To bylo vole hodně klouby, až tady vole dostanou ty. Jo, to si to, no. Počkej. Máš momenták? To nepotřebuješ momentákem povolovat. Máme pak na utahování. Mám to? Vytáhni to. Takhle to bude lepší, víš? Neodřeš si prsty. Ty jsi docela chytrý, že to? Jo, vím, říká se to. Kdo to prosím tě říká? No? Já? Se někdo přeřekne. Ty piču. Co je? To se prdel, vole. Tady nebyl to tady utahoval. Marku, že ty jste dělal hlavu, vole. Ještě ne? Utahoval bouchačkou, vole. Na 600 Nm. To, já jsem to slyšel, tyhle, co se stalo teďka, tyhle. Kášem si telefonát, zkusím. Ale to mě ho nepřetrhne. Hovno, vole. Jak se říká sám. No, tak si vezmu další ruku. Větší kalibr. Kocha se na to tvoje máma. No, nevadí. No a mě se tady bude tlamit, že to nepovolím, to je chuj. Hej, s tou donáškou sem! Co? Do vrtule. Ten imbus? No, možná to se nebyl ty odrazy. No, vypadá takhle. No, Carlos. Máš super povolání, vole, držet telefon. Dobrý, počkej, máš ještě jeden imbus a to teda povolím. Tady mám imbus. A tady někdo máš? Tady se dva nevejdem s těma trubkama. Já jsem nechtěl vyšrouvávat. Povolej dřív všechno. Jsme tak, jo, 30 korun mi dluží. Už 60 vlastně.
Aha, nejde. Padej to větší. Jo, ty jsi tam koupil ty Štěpáne. 30 korun nerozumíš. Já. Marku, máš pomalé připojení, co píše. Mám data. Marek mi dá kilo záredka a ty si mám zbytek. Ale mě to taky psalo pomalý připojení, když jsem tam nazval na donáškovou službu. Tak už zase nekoupil. No jasně no. No, hele, ono to nevidět, ty vole. Tož ale, pane osvětlovači. Počkej, tady je nějaký problém, co udál, ty vole. Tady to. Vole, máme do tohle, vole. No, nejde? Vole, on jde, ale já si bojím, že ho strhnu. Máte momenták? Mám, Jo, Štěpo, chtěl jsem ti oznámit, že mi ten termostat musíš dát. Jak to je je? rozpadlej. Rozpadlej? Proto to netopí. Já ti koupím nový, pak. Ale stejný na 1.6 jak na 1.3. Jo. Silná. Potřebuješ jen to tělo, ten vnitřek. Ty vole. Já nechci už dávno to vidět. Ty vole, jak si je ten imbus? Varový, jo. Abych řekl, že tam je málo voleje v tom. Takže to dotáhlo, ty vole. To kurva nevím. To byl ten podivín, o který jsem to kupoval možná. Já říkal, to dával do servisu vždycky. No, tak to je ten servis. Já taky vždycky do servisu. Asi. Čeho bych potřeboval židli, vole. No co? Musím ho usednout, ne? Proč, ale Magor, ne, vole. Tamhle máš 5 židlí v autě, jo. A tam se nesedej. Ty vole, to není možné, aby to bylo tak praný. Už je zapečený, vole. Mrtko. Špatný teplotní čidlo, rozpadlej termostát. Neprdeli, co? Ještě něco jsem po tobě chtěl, To ne? si myslím, že by si stejně dělal to tísko za chvíli. Který jsem nepovolil, ten jsem povolil, tenhle jsem nepovolil, vole, a tenhle taky nemyslím. Já A tak pak tohle ještě jo. tady. No, mám tyhle 4. A tyhle 3 nahoře. No to mi jasný. Tohle jsem povolil, nebo ne? Ne. Aha, Kolia se dívá. Kolia se dívá zrovna. Čau, kolík! Milan tady už právě skoro zničil imbus. Ty vole, tak takhle snad nemůže být, vole, dotáhlá palice, vole. To je moc, no. Tohle je dobrý, to je akorát tak. Tohle jo, tohle ne, vole, ale tady to ty vole nevím, jak tohle povolíme. Já jsem měl z doxů, s tou felicí rezetou. Teď jsem měl povolený tady ten klarinet na těchto 4 šroubech a krásně mi neotvírali ventily a jel jsem asi tak 20 km hodně. Z Liberce. Hele, dneska jsme byli v Samšině, to je přesně to místo, Jo. kde nám Marek jel pro olej. Jo, Marek, vole, Václav. V Samšině nahoře na tom na kopci. No jasně, u zastávky. Aha. Tak přímo dneska tam jsme, vole, bourali tu oplocenku, zítra tam jedeme znova. To bych si sami vzpomněl. Jo, hned jsme, 3 roky zpátky, nebo jak dlouho to je. hned jsme se o tom bavili se Štěpánem, hned ráno v autě. Se mě ptal, kde to je, tak říkám, to je přímo tam, vole, kde zdechla ratlina, vole. Spolupně to bylo nekrásný. A teď jsme ten páspoj, ne? Tak se mohl jít vysedat na hejdu na pumpu. Ne, nemyslím na kompání. Ne, když jsme byli na pumpě. Jo, je, kousek, vole, tam je A dráž, já jsem přišel pak na to, že mám olej v kufru, že jo? tam byla Robin olejka a teď tam je ty, vole, nějaká ta Ne, já jsem cestu tam chrápal. Euro oil, nebo je, No, no, zpátky něco vlastně takovýho, taky. vole, nějaká taková mrtka. Ty vole.
Tak já ten budu střelit, jo. Ty vole, Milane, doufám, že to nebude zítra jak dneska, vole. Co? Ráno. 45, tak to je pohoda. Kolik jsem zaspal? Jo. No, Markuš, co se stalo? co se stalo? Milan mě včera říká, hlavně tam buď ve 3/4. Hlavně tam buď ve 3/4. Já v pohodě, v 50 máme strasu garáží, že jo? Volá Milanovi, vole, ve 48, tak už jdeš dolů? A Milan, cože? Ještě chrápal ten debil, vole. Úplně v prdeli jsem byl. Říkal, tak dole Lukáši, že ale zpoždění aspoň. Já jsem napsal Lukáši, vole, zaspal jsem za 10 minut v garáže. A byli, no. Za 10 minut asi. A když jako šroubí do hlavy jako nový, no, kdyby se náhodou něco jako to nepodařilo. To není potřeba, že jo? Zatím ne, no. Spíš budeme jenom tohle jednoho, vole. Tak. Všechny jsou povolený, no, tak už zbývá jenom tohle. Paráda. A vejfukový svody jsou taky povolený? Já už já nevím. Nebo je potřebujeme povolit, jo? Já jsem nepovolil asi ani ještě tyhle. Tady ještě jsou dva. No jasně, tady jo. Ty vole, hoší. No, tak... Kurva, vole, ty mě tady, vole, nutíš povolovat ten termostat. Mi to pak úplně vypadlo z hlavy. Stává se i v lepších rodinách. No. Takže ve všech. No, asi. Ano. Ale v těchto nejvíc. Který Karel Ajťák má zkušenosti s natáčením, tak tady natáčí, jo, No, samozřejmě. já si tady hraju na trojnožku. Jo, to jsem tady, když tak trojnožku. Stativ jak píča. A povol to tam. Ty vole, to je nekonečný závit, vole. Never ending story. Super, ty vole, to dáme. Marek Honíč natrénovaný. Holky, učte se, vole. Kdybys byl placený ty od hodiny, ty vole, tak se taky naučí. Nebo od práce, ne od hodiny, tak se vole taky děláš rychle. Jsi blázen, ne? Já jsem od hodiny. Teda od práce. No tak bychom dělat rychle právě. Ty jsi placený od práce. Tady je další, vole, na čem to tady drží? Co? Tady, vole, ještě. Drží ty, Tam je vole. ještě spěra, no? No, jasně, no. Hoší. Já myslel, že vy ty auta znáte. To si děláš prdel, ty vole. Baven do chce ven. Zase dneska dělal za ty bundry? Včera. To včera, ale tyhle, to už je jak dlouho zpátky, ty vole. Včerejka nebyl srát ještě. Jo, dneska už u mě. No, asi. Znesvětil mě. To jsou ty Andrej Pánevník se díval. Se díval nebo dívá? Díval. Škoda. Tady jsme krásně zatěsnili hadici teflonem. Úplně úžasně. Tak. To mi něco nesedí, ještě to asi někde drží. Už to? Se tam podívám ještě sám. Tenhle krytím si dolů. No, to vidím, že tam je. Počkej, tady je podložka, ale za to zalígrovaná. Počkej, já to sundám. No, tady to je dobrý. Jo? Takže akorát vytáhne stráp, bude. Ale už vidím další šroub. A to... No, ty vole. Kolik já se má stavit pak? Jo, říkám. Jo. Počkej, já to zatím dám sem, to zatím nepotřebujeme, když se potřebujeme dostat jenom k tomu šroubům tady z vrchu.
Prosím tě, Nejsou lidi, jak to půjde. podáš mi z té bedinky krátký prodloužení. To je u tebe, ne? Jo, krásně. Krátký tam nešoupí. Jsem pečlivý a to všechno vracím. No, to je dobře. Takže úplně snažím, když to tady někde rozmrde. Tady to drží na jednom krok. Máme ještě hodáš. Jo, doporučuji, vaši jde v pořádku. Ty vole, Štěpáne, co děláš? Sedám si Bože, Tady se venku, na to za dveřma, tam za dílnou. To bude takhle sedí dobře. Nebo pojď radši natáčet, vole. A Škoda otevře dveře, tak mu zapojím ty dveře přes držku a já spadnu. Skutečně oktávku za tím do dveřma. Já stojí daleko. Já si ten můžu prostě přijít. Já si říkám, že to nějak trvá. Tady to ještě, to by se ztratila míděná. Snad si už neměli držet. Počkej, ještě drží. No, počkej. Ty už by neměli. Ty jsou jen tady z vrchu. Přišli ode mě. Já se na to... No jasně, že držel duchu. Ještě. Tam ještě je. Přesně ten, co jsem dával. Máš tam na ty psaníčka, Štěpáne, ty vole. Ano, můžeš to dělat něčeho pevnějšího. Ty, za komunistů nic jiného nebylo, ty vole. Měl si sehnat. To jsou doma dělaný dveře, ty vole, co si myslíš? No, to už. No, to líp. Počkej. Toto. Podložku, vole. Tak, no, dobrý. Máme to do bedinky. No. A když bude hlava pryč, tak to tam hoď do válce. Tak, teďka výfukový. Počkej, není to. Ten tak do pryč. Počkej, daj ti to háčí, takhle. Zpátky. Já tady to čtvrtku. Tak, a to nevidím ven. Máme to dalo. Tam patří ta já lednice, kterou snídá. Já vím, která tam patří, no, ale... Aby to sálo horký vzduch. Jo. Tak. A tady dej podložku do toho. Tak neznám tady tohle stůl, tak nějak. Aha. To je 12, myslím. Cože? To je 12. No, ale třeba velký ořech, že? No, dobrý. To jde tak dobře, že se možná obejdete i beze mě, kucí. Bez mě. Ne, fakt? Tyjo, a ty nám tady zrovna tak pomáháš, Štěpáne. Asi jo, asi vidím, že to už zvládnete. Ty jedeš pryč? Asi jo. Proč? Chce se mi spát. Kolik je hodin, Štěpáne? 7. No právě. Že ty by se Má někdy poslední dobou ještě každý den chce spát, ty Ty vole. vole, chodím do práce po půl roce. No ježíš, ale. Když se přihlásil. Tam, kde jsou ořechy. Tak venku bude, vole, možná ještě. Na tom. Jak je volej a tak. Venku. Na tom žebříčku. To se fakt nechce. Se ta ohybná vypadává. To je jedno. Bych chtěl být miliardář, abych si mohl každý večer kupovat jinou kurvu. No, z věci špívat dost Štěpánu. Cože? To jsi vzal 13 nebo 14? A bylo to 12. 12 dlouhá není, jenom krátká.
No i co vody a už půjde hlava dolů, ne? A víš, že možná je ta 12 taky na žebříčku venku. No. Ta 12 bude taky na žebříčku venku, já jsem dneska dělal totiž na tom. Zkusím Ty jsi to dneska dělal, Marku, jo, ty vole. Jsi velký kluk normálně. Já zkusím zastartovat, co to udělá. Víš, co to udělá? Natovedne to palici. Já myslím, že ty bys měl právě dělat inspektora a já to nejvíš je zkusím zatažená ta nastartovat. policie. Cože? No, ještě nejvíš je dole zatažená. Tak jo. No, tak teď by to neudělalo nic. Teoreticky. To mě zajímá, co to udělá. Proč jste odpojili jednotku? To vypadlo. Kabelům jenom. Aby tady nepletli. Co je to úplně? Jednotku? Ano. Kvůli kabelům, aby se nepletli. Já si myslím, že jste to odpojili kvůli kabelům, že se vám tam možná pletli. To seru, vole. To je na klíč možná, ne? No, není to 12, já jsem to říkal. Není? No. Okay. Tady 12 píč to nešel. Co ty jako máš plánuje doma? Jo. Já jsem zodpovědný pracovník Greenbossu. A ráno stávám do práce. Proto dneska přijeli pozdě do práce. Protože Zodpovědný Milan to spal. pracovníci. Ne, já jsem byl včas. No a to sami budeme dělat ještě na tvůj druhý, ty vole. Štěpáne, ty už máš sem dávat na ty druhý hlavně. No v té zimě, ne? Proč jsme netašli tam to a čekáme, až tam bude mít stupňů pod nulou? Když už teď je -1. Podívám na počasí. Ty jsi jako by nezačal ještě vůbec. Jo, no už je -2 uši. No a co? No a čím díl budeš čekat, tak tím větší ti bude zima, Patrik. Já Za bych hodinku začal má hnedka. být -3. No a co? To A mě ve nevadí třeba. 22.00 má být Do hodinky to máš sundaný, tak dělej. Ale pozor, ve 3.00 už má být zase jenom -3. Ale rosnička Štěpán, kurva, Pak fixoval. ve 4.0 už jenom -2. Ty vole, zítra má celý den mrznout jako píča. Ještě jsem si koupil dneska nový boty. Ty krávo, to nejdu do práce. Ty se zavřeješ, vole, neboj. No právě v té bažině dole, vole. Já řeknu Lukáše, zítra nechodí, budu ti šéfovat zítra zase já.